Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Jo, je to po docela dost dlouhý době, co něco vydávám, ale prostě státnice, přijímačky, bylo toho prostě strašně moc a nebyl ani tak čas natáčet, ani tak čas stříhat, prostě bylo toho fakt mega moc. Nicméně už mám všechno naštěstí úspěšně za sebou, takže se vám teďka můžu plně věnovat. A hned takhle na uvítanou po takový delší době jsem si pro vás připravila video, které mělo minule docela dost velký úspěch, a to recenzi na produkty od značky Fuganza, která je vlastně značkou Decathlonu. No a zase jsem si pro vás dneska připravila takové tři jako moje lifehack výrobky, které prostě úplně zbožňuju, a rozhodla jsem se s váma podělit o zkušenosti s nima. Tak jo, nebudu to nějak dlouho zdržovat, jdeme na to. Jelikož nám začalo léto, jako ty vedra jsou fakt strašný, asi to pociťuje tady každý, a není to jenom moje tady takhle jako vize, nebo ne vize, není to jenom můj pocit, tak jsem hned jako první věc vám chtěla představit tyhle ty super čupr letní legíny. Mám takhle růžový a modrý. Myslím si, že růžový už nejsou, že to byla barva loňský kolekce a teďka jsou do prodeje určitě, ale ještě někde seženete na některých pobočkách. Teďka letos jsou takhle modrý a pak ještě modrý s takovým potiskem. No nicméně, já mám tyhle ty dvě z loňského roku. Mají takhle na boku síťku. A tady mají takhle na stehně. Tady mají kapsičku na telefon, která je fakt docela dost velká. Ten telefon do ní tak hezky zajede a nevyklouzává z ní. A pro představu, já mám iPhone SE 20 a úplně v pohodě se mi tam vejde. Můžete si tam samozřejmě narvat i pomocky, nebo tak, já tam nosím telefon. Tyhle rajtky jsou fakt docela fajn. Není v nich takový teplo jako v takových těch úplně klasických. A hlavně teda jsou úplně příjemně pružný, na což byste si měli dát teda pozor, to je takový můj jako poznatek, že ty rajtky vám musí fakt jako úplně sedět na plí, protože ve chvíli, kdy si vezmete jenom trošičku jako volnější, tak vám pak začnou teda časem klouzat, protože jsou to přece jenom legíny a oni se trošičku povolají. Pro představu, tyhle ty růžový mám L-ka, kouknu se. Jo, L-ka. A já jsem si je vzala právě jako L-ka s tím, aby mi byly pohodlný. No, ale samozřejmě mi prostě po čase začaly trošičku sjíždět. Naopak tyhle ty mám M-ka, mám je takový hezky vypasovaný, jako normálně rajtky z Decathlonu, mám prostě M-ka. No a přestože jsem je měla fakt jako na sobě takový jako až narvaný, bych řekla, tak prostě jsem se bála toho, aby nesjížděly jako, že právě, že budou malý. No a oni vůbec, oni moc hezky sedějí, když se prostě vytáhnete, naštelujete na sebe tak, jak mají být, tak prostě vydržejí. Mají teda takhle jenom red flaky na kolenou, což je za mě trošku škoda, protože já mám ráda celokožený sedy, ale chápu, že ve chvíli, kdyby jste dali takhle na lehký rejtky, prostě celokožený sed, tak by to trošku zase změnilo ty jejich vlastnosti. A tohle je takový ten nejlevnější model těch dámských rajtek a jakože letních, a myslím si, že je to naprosto dostačující třeba i na drndání bez sedla, tak je to fakt primárně proto, aby v nich bylo jako příjemně. Ta síťka je takhle, vidíte, průhledná, nevím, jestli je totiž ta síťka dobře vidět, jo, už to je vidět. No a jak říkám, jsem s ní naprosto spokojená, koupila jsem si původně jenom ty růžový a potom jsem si teda asi po měsíci a něco pořídila i ty modrý. V těch rejtkách chodím prostě od té doby, co je mám, úplně jako pořád. Dokonce jsem je nosila ještě i v zimě prostě s teplýma těma legínama pod tím. Takže fakt jako u mě dostávají docela zabrat a jsou úplně v pohodě. Není to na nich vůbec nějak vidět. Určitě jste je můžete je určitě i vidět jako na fotkách na Instagramu. Určitě jste je tam už zahlídli. A za mě taková super koup je třeba jako na jezdecký tábor, nebo to, i když nejste jako takový nějaký velký jezdci, protože nějaký ty right flaky to má. To teda takhle, protiskluzový.
docela dobře to drží. Byla jsem překvapená, protože já teda jako fakt jsem zastánce celokoženýho sedu a říkala jsem si, no, right flaky, to mi nestačí. No a ku podivu mi to docela stačí. No a dole jsou takhle pružný, takže vám to hezky obepne tu nohu a drží na místě. Ale jak říkám, dejte si pozor na tu velikost, a protože prostě ve chvíli, kdy vám budou volnější ty rajtkový legíny, tak vám prostě je možný, že vám začnou klouzat, je to fakt takhle na mě vyzkoušený, možná to tak někdo nemá, ale já to takhle mám a další ještě za mě plus je, že mají fakt jako vysoký set, takže hezky vytáhnete nahoru a prostě nesjíždí vám jako bokovky. Ještě mají variantu vlastně dražší, to je nějak za 1000, tyhle jsou nějakých 430, nějak tak. Ty růžový jsou v doprodeji, takže budou ještě levnější určitě. No a ještě mají teda variantu za nějakou 1000, to jsou prostě legíny s gripem, ale tyhle jsou mnohem lehčí a jsou takový jakože víc basic, ale jsou prostě s tou síťkou, takže za mě fajn. Tak jo. Jako další jsem si pro vás připravila takový můj osobní tip na super transportní věci na závody. Mám takhle obal na botičky a obal na uzdečku. Obal na botičky má tady takhle síťku. Jak vidíte, je to takhle vyladěný. A má takové zapínání vzadu. Jak vidíte, botičky se do něj takhle hezky vejdou. Dole má normálně takové podložení. A jediné, co jsem u tohohle z toho skladala za takovou trošičku nevýhodu, je, že ve chvíli, kdy máte fakt jako hodně vysoký boty, tak, tak se do toho nevejdou. A já mám tyhle ty vysoké boty přímo zase od Fuganzy. A ty se tam jako vejdou, úplně tak jako natěsno, ale vejdou. Ale když třeba si vezmu, že jakoby trezurní jezdecký boty, vysoký jsem měla ještě vyšší, tak se obávám, že by se do toho poudra prostě nevešly. Zase někdo, kdo má nižší holeň a má nižší jezdecký boty, tohle to vůbec nemusí řešit. Budou to spíš řešit lidi, co mají jako dlouhý nohy a vysoký jako boty, fakt jako hodně vysoký. Protože v tu chvíli vlastně se tam ty botičky nevejdou, takže je lepší to prostě vyzkoušet. A můžete si ho samozřejmě ten obal koupit, vyzkoušet to doma a pak ho jako vrátit. Máte tam nějakých 90 dní na reklamaci, já jsem se toho teda taky upřímně bála. No, ale mně se tam botičky vejdou, takže jsem s tím naprosto spokojená, protože je to fakt praktický. A můžete si je takhle nosit. Tady je takhle koníček. A je to hlavně super praktický, protože nevím jak vy, ale já, když fakt už jdu jako jezdit ve vysokých botech, tak ty boty si obouvám jako až třeba, když nasedlám koně nebo tohle, protože prostě ty vysoké boty nejsou úplně takový jako pohodlný na pohyb, jako na rozdíl od těch nízkých. Takže já si většinou ty boty nechávám prostě stát před boxem a potom se až do nich obouvám. A teďka při představě, kolik toho nesu prostě z té šatny k tomu boxu, je super praktický to, že to má prostě takhle ten uchyt, protože rozhodně se to líp nese takhle, než takhle prostě držet ty dvě boty a jít s nima po té stáji. A samozřejmě je to vhodný i na závody, protože prostě do toho auta dáte ty boty takhle hezky v obalu a nepoškrábou se vám nebo tak něco. A dejchej celou dobu, protože to má tu síťku. Tak jo, to je obal na boty, no a úplně stejně barevně je udělaný obal na uzdečku. A myslím si, že v té sadě je i obal na sedlo, ale to jsem nekupovala, protože obal na sedlo mám jakoby svůj. A tudíž jsem ho nepotřebovala. A obal na uzdečku má takhle malou přední kapsu. A pak má takhle tu velkou hlavní kapsu. A tu jsem si teď zavřela. A to vypadá takhle. Tady takhle nahoře je suchý zip. Tam vložíte vlastně nátylník, do toho dáte tu uzdečku a zapnete to. A jakoby zase super praktický je to, že je to prostě takhle přes rameno. A i takhle na pověšení. Já teda v tom mám tu uzdečku i ve chvíli, kdy ji mám prostě jenom ve stáji pověšenou v sedlovně,
protože mám víc uzdeček a třeba konkrétně tuhle, o který tady budu mluvit za chvíli, tak tu prostě tak často nepoužívám, protože prostě sváteční uzdečka. No, takže ta je takhle hezky v tom obalu zavřená, aby se na ní prostě neprášilo, aby tak strašně netrpěla. Dost často ji i jako jsem převážela, protože prostě jsem ji měla doma, abych si ji jako vyleštila hezky, aby prostě v té stáji netrpěla třeba přes zimu, kdy jsem ji vůbec nepoužívala. No, nebo přes zimu, na jaře jsem ji vůbec nepoužívala, vlastně v zimě jsem ji někdy kupovala. A ta uzdečka tam prostě jenom visela a já jsem nechtěla, aby tam prostě byla v té vlhkosti a v tomhle, takže jsem ji měla takhle hezky k obalu. A vozila jsem si ji hezky v autě. A zase obal je super věc, protože se vám ty uzdečky nepoškrábou a tak. A tady do té kapsičky, tak tam si buď můžete dát udidlo, já tam mám třeba jakoby druhý udidlo, protože, jak vidíte tady na uzdečce, teďka roubík, ale normálně máme ještě stihlo dvoulomený, který mám vlastně na všech těch uzdečkách a na týhle special je ještě roubík. Takže k týhle uzdečce mám taky stihlo a to je tady takhle v té kapsice. A pak tam mám takový ty ubrousky prostě na vyleštění ve chvíli, kdy vám ten kůň prostě třeba žral předtím a slintne vám na tu uzdečku nebo to, tak samozřejmě jako s tím nechci jít jezdit nebo nechci s tím jako vůbec to dávat na toho koně, tak prostě to vezmu a jenom to přetřu a ty ubrousky mám schovaný tady v té kapsičce. Můžete tam mít gumičky, třeba když zaplejtáte koníkovi ofinu, můžete si tam dát čabraku, ta kapsička je fakt docela velká, se koukneme a vejde se vám tam, nevím, třeba i nějaký jako malý takový to mazání, jak se prodávají ty houbičky, že to jenom přetřete rychle. No, určitě prostě se vám tam vejde spousta věcí, třeba startovní čísla nebo tak, takže zase za mě úplně super věc. A ještě další jako super věc na tom je prostě cena, kdy ten obal na tu uzdečku je snad za nějakých 250, 280 korun. Prostě myslím si, že do 300 ten obal na boty je snad nějak přes 300, 350 nebo tak. Takže je to úplně za mě super. Já jsem to dostala k Vánocům, tuhle tu sedičku. Já jsem z ní úplně strašně ráda, protože teďka jako, že člověk plánuje jako třeba na závody, že pojedu nebo to a musíte ty věci mít hezky zbalený a to já jsem na tohle to fakt jako strašně pečlivá, chci mít ty věci namazaný, prostě vyleštěný. No, takže za mě je tohle to úplně super pomocník. A je to super pomocník i pro lidi, co to neberou až tak zase strašně vážně, protože prostě nevyhodíte třeba plácnu 2000 jenom za obal na boty. A efekt to má úplně stejný. Jenom si dejte pozor na tu velikost. A jinak do toho obalu se vejde normálně fulková uzdečka, co jsem zkoušela. Větší nemám, ale určitě by se tam vešla. Tak jo, a můžete, jako není to omezení, můžete tam třeba dát i hezkou koženou ohlávku, kterou chcete mít v obalu, jo? Tak jo. No a jako poslední, co jsem si tady pro vás připravila na to recenzi, je tato kráska. Já jsem se do té uzdečky zamilovala hned, když jsem viděla prostě takový to propagační foto na Facebooku, protože tak jako, tak scrollujete Facebook a najednou, to je strašně pěkná uzdečka, co to je? A říkám, Fuganza. A v tu chvíli bylo jasný, že ji prostě Ali musí dostat. Protože já už strašně dlouho jsem scháněla uzdečku, která by měla prostě široký lakovaný nánosník, byla bíle podložena a měla nějakou pěknou čelenku, i když ta čelenka není rozhodující, protože není problém si prostě dokoupit jinou čelenku. No, ale prostě primárně jsem chtěla široký bílej nánosník. A všechny tyhle uzdečky prostě stojí, já nevím, 4, 5, 6, 8 tisíc. A to se mi upřímně za uzdečku dávat nechtělo, protože jako zatím nikam nejezdíme, nebo jako plánujeme to, ale ještě jsme se k tomu nedostali. No a říkala jsem si, že koupit si prostě uzdečku, já nevím, za 8 tisíc na to, aby mi ležela prostě x let ve skříně a pak jsem třeba zjistila, že tomu koni ani nesedí, takže by mě z toho asi trefilo. Může mu ještě ta hlava trošičku povyrůst, i když no, v jeho věku, ale člověk nikdy prostě neví. No a tak jsem prostě to furt oddalovala. Pak jsem si teda jednu vybrala na Kremru, ta vypadala strašně pěkně, ale tak jako zase oběd na to z Německa zase jsem to oddalovala, pak měli jenom fulku, takže tím se to taky oddálilo a pak vyšlo tohle. A v tu chvíli jsem byla mega ráda, že jsem si neobjednala tu z toho Německa, protože tahle vychází hodně levnějc a navíc má anatomický nátylník.
Když se na ní podíváte, ta uzdečka je fakt bombastická. Jako čelenku to taky naprosto splňuje, koukněte se na to. To je prostě bomba. Tohle to já mám ráda. Já mám ráda prostě na Alim účkový čelenky, který mají prostě jako velký kamínky a tohle to je prostě ono. Takže jsem nemusela ani řešit výměnu čelenky. Další super čupr věc je tenhle ten podložený anatomický nátylník, který je fakt jako úplně bombastický. A je strašně měkoučky. Ta uzdečka je od začátku hrozně měkká, to úplně miluju na uzdečka z Decathlonu. Tohle už je čtvrtá na jednoho koně. Ale jsou fakt jako měkoučky. A koukněte na ten nánosník. Halo, to je prostě to, co jsem celý život hledala. Dobře, celý život jsem to nehledala, hledala jsem to jenom od doby, co mám toho Aliho. No a takže jsem ji tam prostě viděla na tom webu a úplně jsem slyšela, až dodají na tu naší prodejnu prostě a jestli ji budu moct jít okouknout. A šla jsem tam s tím, že se na ní jdu jenom podívat, že třeba se mi nebude nějak líbit zpracování nebo tak. No a došla jsem s ní domů, takže asi tolik k tomu. Lícnice a... Jo, lícnice. O lícnicích jsem šla mluvit. Lícnice mají tohle zapínání směrem dovnitř, takže ta vlastně lícnice na tom koni vypadá takhle hladoučka. Nevím, jestli je to vidět. Jo, je. No a nánosník je takhle švédský. Podpínka samozřejmě. U těchto uzdeček, na rozdíl od těch ostatních, není ta podpínka sundavací, což mě třeba osobně vůbec nevadí, protože já tu podpínku prostě používám a když jako je tam ta možnost ji mít na té uzdečce, tak ji tam prostě mám. Někomu, kdo prostě ji sundává z uzdeček, by mohlo vadit, že mu tady pak jako takhle zůstane tenhle ten camferlík, ale jak říkám, já jakožto neustále člověk používající jako podpínku a i když ji nemám jako nějak utáhnout nebo to, tak ji tam prostě na té uzdečce mám, takže já jsem s tím naprosto v pohodě. Takhle podhrdelník, ten se teda zapíná takhle ze spod, je to asi poprvé, co to vidím. A další věc je, že ten podhrdelník je prostě oddělený, jako neprovlíká se čelenkou, což třeba jsem taky jako u moc uzdeček zatím neviděla. A upřímně mi to docela vyhovuje, protože ten podhrdelník v tu chvíli úplně jakoby jde jí nudy a ta čelenka potom tak hezky leží na tom čele. Jako bála jsem se toho, jestli to nebude nějak trčet jako dozadu, nebo to a úplně v pohodě to leží, ale ono je to taky asi způsobený tím, že ta uzdečka jako taková má prostě dobrý tvar. No a jedna věc, na kterou si dávat pozor u týhle uzdečky, když si ji objednáváte, nejsou k ní otěže. Musíte si je koupit zvlášť. Mě to třeba zase absolutně nevadí, protože já si na všechny uzdečky kupuju takový ty pogumovaný otěže. Já vám je ukážu, já jsem tady to někde čistila. Takhle to vypadá, jo. Jsou to prostě takhle tenoučky otěže jako s pogumováním. Takže mě to absolutně nevadí, že k tomu nejsou ty otěže, ale někdo by z toho mohl být třeba jako překvapený nebo seleknout, že mu nedošla kompletní ta sada. Takže ne, prosím vás, je to uzdečka prostě bez otěží. Musíte si je dokoupit. Jo, a ještě další takový, co se mi hodně jako líbí, tak ona, ta uzdečka, má prostě černý kování, což jako vůbec nevadí, že pak máte třeba jako stříbrný udidlo, nebo máte jako stříbrný kování na otěžích, je to úplně jedno, ale mně se to líbí, že to je prostě takový nerušivý na té uzdečce, že vlastně, když na ní koukáte takhle jako z boku, tak si toho kování prostě jako nevšimnete na první pohled, kde je na té uzdečce. Bo jako vidíte, že jo, skoby, ale prostě není to takový, že to řve. Tak to se mi taky hodně líbí. No a celkově se mi ta uzdečka prostě hrozně líbí, takže to jste asi pochopili z tohohle videa. Takže za mě úplně super čupr uzdečka třeba pro drezuráky. Ta uzdečka vyjde do 2000, takže naprosto úžasný. A mám ji teda někdy od jara, někdy únor, cca. A používali jsme ji teda až teďka jako v poslední době. Mám ji teda primárně na ježdění, zbytek, nebo teda druhou uzdečku, co mám teďka, jsem nechala na lonžování. A jsem s ní naprosto spokojená. Za tu dobu jsem ji vlastně mazala asi dvakrát, když jsem ji koupila, a teďka jsem ji mazala do tohohle videa. Jo, je to marný se mnou.
ale jako ta kůže je fakt celou dobu krásně měkká, prostě ta uzdička vypadá dobře, hezky se leskne. A hlavně koukněte na ten nánosník. Já chápu, že jsou lidi, co nemají rádi lesklý nánosník, ale já mezi ní nepatřím. Takže za mě taková super čupr vypadající uzdečka, jako když chcete dělat parádu. Takhle položím, tady jsem. A tady takhle ještě fotka na koni. Si myslím, že hodně dobrá volba. Tak jo, takže abych to shrnula, všechny tyhle ty tři věci, co jsem vám představila, nebo vlastně čtyři, protože ty obaly byly dva, jsou takový moje úplně strašně oblíbený produkty od Fuganzy. A teda, jak říkám, u rajtek, nebo teda u legín, dejte si pozor na tu velikost. U uzdečky dejte si pozor, nejsou k ní otěže, nebojte se, nechyběj. No a ty obaly, tam jedině u toho obalu na boty prostě dát si pozor, aby se mi tam vešly ty boty. Nicméně, jak jsem říkala, je tam takový to nějakých těch 90 dní na výměnu či reklamaci. Řeknou vám to vždycky, když prostě nakupujete, nebo se stačí zeptat. Takže kdybyste si ten obal na ty boty koupili a prostě jste doma zjistili, že ty boty jsou do toho moc velký, tak si myslím, že není problém to vyměnit. Nebo teda aspoň moje vlastní zkušenost. Tak jo, takže doufám, že se vám video líbilo, že si z toho něco odnesete. Zase jsou to moje čistě subjektivní názory, může se najít někdo, kdo s tím nebude souhlasit. Takže prosím vás, žádný hroty, je to můj názor, jsou to moje zkušenosti a doufám, že někomu z vás něco přinesou. A do dalšího videa můžete tady psát dolů do komentářů, co byste si přáli takhle jako zase zrecenzovat, protože si myslím, že je to fajn se takhle podělit s váma o názor, ale ráda bych se s vámi dělila o názor na věci, které vás fakt zajímají. Tak jo, a pokud se vám video líbilo, určitě nám tady můžete nechat like. Teď nevím, jestli ukazuju na správnou stranu. No, to je jedno. Můžete nám tady zanechat like, můžete nás začít odebírat, dělá nám to určitě strašnou radost, no a do komentářů nám klidně napište vaše zkušenosti s těma dle věcma, popřípadě, jaký věci byste chtěli vidět v dalším videu. Tak jo, ahoj!